stráž volá. Tam má zvláštní hranici k takovému, k takovéto práci. Máte pravdu. Škola se stará. Ale oběd není jediné jídlo denně. A vaše dítě je také jiná jídla, o které se staráte vy. Já vám řeknu příklad. Vaše nemocná sousedka vás požádá, abyste jí došla nakoupit. Vy samozřejmě to ráda uděláte, ale napřed se zeptáte, co potřebuje. Přece jí nepůjdete koupit mouku, když ona potřebuje máslo a mouky má dost. A tak je tomu podobně s jídlem vašeho dítěte. Vy chystáte večeři a nevíte, co vaše dítě mělo v poledne k obědu, nebo co bude mít druhý den v poledne k obědu. A pak se může velice snadno stát, že vaše nadějná ratolest přijde večer k večeři a ohrne nosánek nad tím, co uvidí. Je tam třeba výtečný rýžový nákyp. Ale ona měla už ten nákyp také v poledne. Nebo má dvakrát jeden párek a žádnou zeleninu. Nebo chystáte k večeři mrkev. Ale ona ji měla také v poledne. A tak můžete zavinit velmi nebezpečný odpor k určitému jídlu, které je pro vás a pro vaše dítě nesmírně důležité. Nechci to pořád opakovat, jistě jste toho slyšeli v týdnu výživy a zdraví mnoho, zprava zleva. Jak má vypadat správná výživa? Má být nejenom hodnotná, výživná, hodně upravená, ale má být také pestrá. Ta pestrost to je, která vám zaručí, že ve výživě budete mít všechny látky, které jsou potřebné pro vývoj zdravého člověka. A já se domnívám, vy to jistě chcete dodržet a my vás o to moc prosíme, že byste rádi všechny, které mě posloucháte, aby zdravá výživa sledovala vaše vývoj vašeho dítěte od narození až do stáří. Ale k tomu, aby se ve školních letech mohla zaručit jeho dobrou výživu, k tomu je potřeba, abyste znala jídelní lístek vašeho dítěte ve školní jídelně. Vaše večeře potom zaokrouhlí a doplní denní stravu ve smyslu zásad zdravé výživy. Ale možná, že mě teď namítnete, jak se to dozvím, co má moje dítě v poledne k obědu. To je docela jednoduché.